Takže čo jsme na hekdo, já vás vítám u toho dalšího videa. Tady v tom videu si rozebereme attachment suppressor. Tady to video je vlastně reakcí na jedno driftorovo video. Kdo nezná driftora, tak driftor je člověk, který vlastně rozebírá Call of Duty všechny. Rozebírá attachmenty, zbraně, patche různý, které se týkají různých zbraní a tak dále. Tady to video dělám kvůli tomu, že on udělal video na suppressor v Black Ops 3, kde vlastně říkal, že někdy ten suppressor ubírá až 50% range a tak dále. To všechno si tady povíme. Když tak odkaz na to video je v popisku videa. Tady to video má být jenom rozšíření jeho videa. Abych teda nějak začal. Suppressor v Black Ops 3 ubírá hrozně moc range na podstatě jakýkoliv zbraně. Co se týče SMGček, tam je to 30 až 35%, záleží u jak který zbraně, každá zbraň to má tak trošku jinak. Někdy je to 31, někdy je to 34, někdy je to 35, blablabla. Záleží prostě na zbraní. U Assaultek se ten range pohybuje okolo 50%, tak nějak 50%, 45, 55%, zase záleží na různý zbraní. A u LMGčkách nebo i kulometů je to vlastně tak, že ten range se ubírá až o 85%, 80%, záleží zase na zbraní. OK, to jsou informace, které byste vyčetli z driftorového videa. O čem já tady ve finále chci mluvit, je to, že vy vlastně v Black Ops 3 můžete mít na zbraní jak suppressor, tak long barrel. A to je něco, co driftor neříkal v videu. A teď, jak to teda sakra je s tím long barrelem, když si to můžu dát zároveň na tlumič? No, funguje to tak, že ten long barrel v podstatě snižuje polovinu toho range. Tudíž, pokud u assaultek máte 50%, tak se vám to sníží jenom o 25%. Pokud máte u SMGček 30%, tak se vám to sníží na nějakých 15-18, tam je to taky trošku ošemet. No a u LMGček se nám to sníží na nějakých 50%, což je takhle strašně moc. Já jen doufám, že v budoucnu se tomu suppressoru budou nějak věnovat a trošku to buffnou, aby ten suppressor tolik nesnižoval range právě tím zbraní. A jak to tak zatím vypadá, tak Black Ops 3 má strašně spoustu takových malých chyb. Jedna z největších chyb je konekce. Zatím Black Ops 3 má příšernou konekci a blbne to každým dnem víc a víc. Ale o tom se budeme bavit až v příštím videu. Ok, takže to je tak nějak všechno pro tady to video a doufám, že jste si tady to video užili. Pokud ano, tak dejte like a tak dále a tak dále. Však to sakra všichni znáte. Takže to je tak nějak všechno, mějte se hezky a zatím čus.